Dobrý den, já vás vítám v pořadu Móda bez mola. Jmenuji se Gabriela Premusová a tento díl bude speciální v tom, že si představíme novou kolegyni, která s námi bude od nynějška Fla Gabriela Opava, takže se můžete na ní těšit. A mimo to, dneska to bude hodně o šatech. Slibovala jsem vám speciál o šatech. Zaměříme svou pozornost na takzvané lítačkové šaty, to znamená šaty, které si můžete vzít na běžné denní nošení. Řekneme si, pro jaký typ postavy jsou vhodné, komu budou slušet, komu slušet nebudou. Tady vidíte, že máme i plejádu nádherných dlouhých šatů. Řekneme si, proč je tady máme, proč jsou tak moderní a proč i dlouhý rukáv můžeme nosit v létě. A ještě jako bombonek, přijeli nám dvoje vlastně krásné sukně, dvě sukně, které mají nádherný vzor, ať už teda více do tepla nebo do studena, a my vám s Janou ukážeme, jak je kombinovat, jak jsou výjimečné na těle, protože když se podíváte klasicky na ramínku, tak byste si jich možná ani nevšimli. Takže o tom všem bude tento díl, je nabitý novinkami, novými informacemi, no a novou kolegyní, tak já poprosím Janu, aby šla tady k nám a konečně představím toho člověka, který s vámi tady bude vlastně takhle se točit se mnou a ještě s Jitkou a Alicí, kterou již vlastně znáte jak z pořadu, tak tady z prodejny. Pojďte, Janí. Dobrý den. Tak. A v krásných šatech stovy, které jsou z hedvábí, kombinace viskóza. Takže překrásný model. Jani, jak se v něm cítíte? Jaké to je mít na sobě takové šaty, kde je hedvábí? Já se cítím jako víla dneska. Je to úplně úžasný, protože ten materiál je neskutečný. Opravdu se cítím jako nahá, ale tím, že je tak lehký, vzdušný, prostě úžasný. Jo. Já si myslím, že Jana jako víla vypadá v těch šatech, že jsou na ně úplně nádherné. Já tady zastavím, zmíním kontrasty. Obě dvě, teď tuto chvíli jsme ženy, které potřebují výraznější barvy, výraznější kontrasty, trošičku větší, všeho víc, než možná se vám zdá obvyklé. A tak můžu zdůraznit, že tady vlastně právě ta barevnost, i když ty kytičky jsou malinkaté, tak ta barevnost tomu dává tu šťávu, ten šmrnc. A Janě to moc sluší. Děkuji. Ale ona to ví. Janě, tak co, máme za sebou první týden tady v práci. Jaké to je pracovat v La Gabriela? Je to náročnější, než jsem si myslela, ale musím říct, že jsem moc spokojená, opravdu. Moc se mi tady líbí, jak od zákaznic, které k nám chodí, v té úplně neskutečné, opravdu. Tak samozřejmě po vás, po holky naše, Jitka a Alice, opravdu je mi tady krásně. To je super. Já doufám, že to tempo vydržíte, že si zvyknete. Protože je pravdou, že málo kdo ví, co vlastně tahle práce všechno obnáší. Každá práce má svoje, ale v tom oděvnictví si lidé myslí, že my tak jako jenom jako tady tak jako princezny poskakujeme a je to lehká práce, ale opak je pravdou, je náročná jak psychicky, tak fyzicky. Ale já věřím, že Janu podpoříme, dáme jí čas na to, aby si tady zvykla a ona si vás krásně nacítí, učí se velmi rychle, takže si myslím, že za chviličku tady bude stát úplně absolutní profík, protože spolu trávíme docela hodně času. Mm-hmm. Takže si myslím, že to bude rychle. A mám nejlepší učitelku. Děkuju. Opět to není nahrané, takže není to tak, že bychom se domluvili, co budeme říkat. Já to moc nemám ráda, mám radši, když je to teď a tady. Ale dost bylo povídání. Já si myslím, že Janě můžeme ukázat plejádu nádherných nových šatů. Začneme s něma, protože jsou prostě, no, výlí, no. Tak pojďme na video. To
volné šaty pro ženy, které se nebojí být vidět. Jani, proč bychom se měli bát dlouhých šatů a dlouhých rukávů? Vždyť je to, jsme zahalené. Budete vidět na té ulici? No, půjdu vidět. Ta barevnost opravdu je neuvěřitelná. A naopak si myslím, když jsou dlouhé šaty, dlouhé rukávy, tak i tím, že jsem malá, měřím 160 cm, tak mě to určitě nezmenšuje. Naopak se cítím určitě v tom hubenější, taková jako prodloužená. Takže myslím, že dlouhých šatiček bychom se určitě neměli bát. Je to super, že to tady Jana zmiňuje, protože jenom mezi námi skutečně je nějakých těch 14 cm rozdíl do výšky a ještě máme úplně jiný typ postavy. Takže zase, kdo má větší poprsí a není si jistý, jestli třeba ty modely na něho budou, tak sledujte v dílech Janu, která se bude objevovat záměrně v těch modelech, jako protipol mé postavy, abyste viděli, že i tyto šaty zvládnou prostě ženskou postavu, že to není jenom na takové střízlíky, třeba jako jsem já, a tyhle šaty zvládnou vlastně nás obě. Já v nich budu vypadat jinak než Jana samozřejmě. Super je, když Jana se otočí, vám ukážu takový detail. Tady je vazačka. Vy nemusíte používat tu vazačku, ale když chcete, můžete si tu siluetu vlastně zeštíhlovat, což je výborné. Ať už tu vazačku dáte dopředu nebo dozadu, tak ona bude perfektní. Poprosím zase otočit. A ještě jeden fígl na to větší poprsí a obecně, co sedí. A myslím, že Jana to zná moc dobře. Tak jsou Včka nebo výstřihy nějakým způsobem. Nemusí být až někde hluboké, ale obecně, když otevřeme tuhle partii, prodloužíme si krk a vypadá ta žena trošičku jinak, než když to úplně zahalíme. Neříkám, že byste nemohli nosit zahalené šaty, ale tento střih je takový výborný tip, kdo třeba s těmito šaty dlouhými začíná, má větší poprsí a bojí se, tak to je taková jako fakt tutovka, jistota. Přesně jak říkala Jana, dlouhé šaty opticky prodlužují do výšky a není nic lehčího, kdo si není jistý, tak si vzít prostě platformy. Když si vezmete platformu, je to pohodlné jako teniska a vlastně vás to zvedne do výšky, když už si nejste jisté. No, Jana teď mimochodem má úplně ploché, placaté otičky a vypadá báječně, protože ji vidím celou na rozdíl od vás. Pojďme ještě na další šaty. My jsme vlastně Janí jakoby zkoušeli ty šaty všechny, tyhle ty. Kam s něma? Co na jakou příležitost je můžeme vzít? Tak je sezona svadeb, takže mi přijde jako ideální opravdu na nějakou svatbu. Určitě, určitě. Svatby, křtiny, oslavy, takové ty větší, kdy potřebujete vypadat dobře, nebo jestli jste pozvaní na nějaký letní večírek, to jsou přesně ty šaty, které jsou sice zahalené, ale okouzlíte prostě, protože ty knoflíčky vepře. Já musím ukázat ty detaily, ono to v tom videu možná nebude znát. A to samé se opakuje vlastně i na rukávku. Nádherná zapudrovaná barva, výborně vypadá na letním typu. Letní typy zazáří právě v tomto odstínu, takže jemňonký materiál, opět dlouhý rukáv. Letos ty šaty s dlouhým rukávem, v dlouhém provedení, opravdu jako to je boom něčeho sofistikovaného, něčeho jiného, co tady vlastně až tak doposavat nebylo zvykem nosit. Takže chápu, že to pro vás může být šok, že i na léto jako nosit takovéto šaty. Ale jde o to si to minimálně vyzkoušet. Takže kdo nás má blízko v Opavě, pojďte zkoušet, protože možná budete moc milé překvapení.
úplně plejádu šatů a teď půjdeme jenom z lehínka, protože video nám neukáže, na jaký typ postavy vlastně ty šaty jsou. Ne všichni čtou popisy. A někdy pak jste zklamaní, když ten balíček otevřete a není to ono. Tak proto natáčíme tyhle ty pořady a chceme vám prostě říct, jak si vybírat vlastně obecně šaty pro váš typ postavy. Jana se nám převlékla, má na sobě, co za model? Lítačky z lnu, opět knoflíková léga. Kratší, to nemůžete zase vidět teď na videu, ale je to taková kratší, lehce nadkolení délka, když máme tu výšku. Já bych je měla hodně krátké, takže si myslím, že i velice vhodné pro, právě pro nižší postavy. Co rukávek? Máme dlouhý, nebo jak je to tam? Střední, bych řekla. Tři čtvrťák, jasně, úplně super. Jako perleťové knoflíčky tam dodají jenom takový jemný nádech, právě nádherná modrá barva nadčasová. Tohle jsou věci, které nestárnou v té modě, budou tam vždycky a záleží na vás, jak doplňky použijete. Pojďme k těm, co máme za sebou. Já takhle vytáhnu rovnou troje najednou, protože oni mají něco společného. Co to je? Pro koho jsou? Jsou na tělo volné? Jaké jsou, Janě? Jsou na tělo. Jsou hodně na tělo, ale přitom umí krásně zakrýt bříško. Právě chytré šaty vždycky dělají to, abyste vypadali co nejlépe. A mnoho z vás chce úzké šaty v jednobarevném provedení. Je to vždycky dobrá volba? Myslím si, že ne. Proč ne? Že nás to co živí, barvičky. No a hlavně to bříško, Janí, co? Když už máme velikost třeba 43 děti za sebou, jednobarevné úplé šaty, no. Víc ukážou. Prostě víc ukážou. Ukážou vše. Ano, ukážou vše, takže když tam máte dokonalou postavu, chápu, že je chcete. Ve velikosti 40, s bříškem po porodech, které prostě není každý den ve fitku, není to dobrý nápad, jo? Takže my děláme všechno pro to, abyste tady měli věci a oblečení a šaty, které skutečně jako umí kamufláž. Tak, máme tady jedny jako zajímavé šaty. Dá se na nich něco jako stylovat, třeba se šňůrkou, dá se to vázat jinak? Určitě. Jana vám teď ukáže jako fígl, který, když nechcete tu šňůrku přes ten pás mít zavázaný, tak se dá ta šňůrečka zavázat úplně jiným způsobem. Já to ještě teda neumím, jo, úplně. Ale už to umí. Už to umíte, ale takhle vlastně uděláte uzlík. Je to krásné. Je to krásné, že vlastně můžete tady, vlastně vy to máte na džínech, zavázat takhle, nemusíte to přes sebe vázat. Přesně, abychom nevytvořili právě tu horizontální linku, která nám přetne to bříško tam, kde my nechceme. Kdo má pás, tak si samozřejmě může to tam zavázat úplně napevno, ale kdo má typ postavy jablíčko, tak si to právě zavážu tak jako já, že si tady udělá jenom vlastně toto a tady tu siluetu nechá volnou, aby to město, to nádherné město, které nám zase evokuje přímořské nějaké letovisko, tak aby zůstalo v tom oku, když běží to oko, jakoby volné. Super šaty, protože jsou do O. Málo které šaty v tomto dezénu máme do O. Dělají se velice poskrovnu a je to škoda, protože jsou právě vhodné pro ženy, které mají typ postavy jablíčko. Nástřihy dole jsou kratší, můžete podkasávat nebo nechat úplně na volno. A zezadu je to to samé vlastně, že uprostřed tu šňůrečku nemáme. Takže zase tvoří jakoby ty vertikální linky, které nás protahují do výšky. Je to prostě takové ty, jak jsme říkali, vítězí šaty, které prostě vyběhnete, jdete, dáte cuklíky a vyběžíte. Výborný tip na obdélník. Obdélník, který potřebuje trošičku zdefinovat pas. Tak vlastně všude vidíte, že se opakuje to překlenutí. Jak
říkala Jana Bříško, bych řekla, že kryjou nejlépe tyto. Mm-hmm. Protože tam není ten, to překlenutí třeba tady v té tmavé, tam pozor, do nějaké velikosti L v pohodě. XL, XXL už ne, už tam chce definice aspoň trošku toho pasu, aspoň trošku té ženské siluety. Tady přece jenom se schová ledacos, protože v tom vzoru opět se prostě schovají ty niance a hlavně ten materiál. Jen dá se přenést ten materiál. To... Nedá. Bohužel, ale... Nedá. Pro hrušky tady máme úplně jako super šaty. A to jsou tyto. Proč jsou to tyto? Hruščička má větší zadeček a tady je sukně... Je nějaká úzká nebo volná? Trošku je volnější oproti určitě tomu vrchu. A úžasné je vlastně hra s těma průžkama. Tady je to prostě krása, hlavně přesně zase pružný materiál, ale střih ala takové ty 50. léta. 50. léta, ano. Jo. A ta šňůrka jde skrz, ona má strašně zajímavě udělané poutka. Takže tady třeba hruška, samozřejmě vrchní díl rozšiřujeme a spodní díl zužujeme. Až ty jsou geniální. A máme tady Evergreen. To jsou šaty. Všechny. Jana už se směje, protože už jich X tady prodala. Protože když s nima teda letí, tak opět. Co říkají zákaznice první, když na to sáhnou? Materiál. Materiál úžasný a opravdu ten střih mi přijde úplně pro všechny. Přesně, přesně. Tady máme kousek, který prostě má tady opasek. Mm-hmm. Můžete si s tím hrát. Můžete, nemusíte. Můžete zavázat v pase, můžete zavázat na bocích, do středu, do boku, tam je možnosti a možnosti, můžete si dát svůj pásek, měníme charakter, prostě ty šaty jsou lehonké jako dech, mají kryté paže, no to jsou prostě šaty, no. A je to teda modrá, možná to tam jako nepůjde vidět, to není černá. Černá, tmavě modrá, opravdu. To je hodně, hodně temně modrá. Máme jasné. Janí, jakou jste si vybrala, proč jste si vybrala tuhle? Proč ne tuhle? Já celkově mám ráda, není to černá, i když to tak může působit, je to tmavě, opravdu velmi tmavě modrá. A já celkově mám ráda takové jako tmavé, tmavější barvy. Ano. Takže tohle mě hned takhle zaujala. Padla do oka, ano, výborně. To je úplně super, přesně. Co je na té sukni jakože wow? Proč bysme jí jako měli věnovat tu pozornost? Není tak jako normální sukně? Není, protože vy to možná ještě nevidíte, ale tady máme takové krásné sexy rozparky po obou stranách. Takže ale tak akorát, že? Není akorát, to jako někde přesně, úplně akorát, je to moc pěkný. Ano.
Myslím, že to je taky pro každý typ postavy. Mm. A díky gumě, která je vzadu, ano, je neuvěřitelně pohodlná. Ale tady máme pas pevný, který nám skryje nedostatky bříška. Uhladí to. Uhladí to. Mm. Uhladí tu siluetu, protože víte, ta guma takhle řezcená v pase vepředu ještě zdůrazní to bříško, takže to chce hladkost. A já vám přiblížím tady ty záševky, které jsou tady takhle krásně vertikálně a oni se začíná, ta sukně se začíná rozšiřovat až vlastně ve spod. A proto tak skvěle sedí. To je prostě dokonalý střih. Mm. Bojíme se vzoru často na sukních. Mm. Proč? Proč se bojí ženy vzoru? Přitom vzory, opravdu, když máte jednobarevnou sukni, tak ta ukáže daleko víc než tyhle úžasné vzory. A můžete to krásně, ten vršek, kombinovat s tím, že si opravdu tu sukinku vezmete a zjistíte, jaká barva tam je nejméně a tím můžete doplnit ten vršek. Přesně tak. To je taková stylingová tečka, kterou jsme vám dneska chtěli říct, protože většina lidí řekne, je tam třeba nejvíc terakotové, jakoby té do oranžova, tak si dám nahoru terakotový vršek. No, jenže to je takové, to udělá těch 80% lidí, nebo většinou zvolí třeba neutrální bílý top. Nechci říct vůbec, že je to špatně, je to super, jako tahle kombinace bude fungovat, ale pokud chcete na tu módu se dívat už trošičku jinak, tak jak říkala Jana, vyberte si barvu, která je tam obsažená jako v detailu, malinko, a pak ji vytáhněte ven. A ono to působí úplně jinak, sofistikovaněji, moderněji, luxusněji. Ta sukně najednou stoupne o několik levů nahoru a my si právě, jak říkala Jana, můžeme z té sukně udělat třeba i model na svatbu, můžeme si udělat model na křtiny, ale zároveň pak vezmeme batoh, vezmeme bílé tričko a jdeme prostě s teniskama, já nevím, na výlet nebo někam do města, na lítačku. Takže jsme proto, aby jste vy ženy brali ty věci takhle, abyste si uměli to přetransformovat, tu jednu věc na různé možnosti. Těch vršků k jedné sukni by mělo být 3 až 5, aby měla jako smysl. Jo, takže vidíte, ano, je to náročnější to vymyslet, ale těch variant já můžu chodit od pondělí do pátku v jedné sukni a vždycky vás nadchnu kombinací. Šaty jsou prostě definované, já jsou prostě jedné, vím, že jsou rychle, chápu, ale se sukní se dají dělat kouzla. S tím se s vámi rozloučíme, protože prostě ty sukně nás baví. Nás baví, jsou prostě aktuál a jsou ženské, dámské, někonké takové vzdušné. No a mimochodem, jak na La Gabriela Opava, tak na e-shopu nám odstartovaly i slevy, takže poslední kousky opravdu musí od nás, protože když nám tady zůstanou, tak vám nepořídíme ty nové. Protože nebude kam to všechno dát, takže jsme rádi, když si vyberete u nás ve slevách. Já na e-shopu doporučuji filtrovat podle velikosti, to bude asi takové nejrychlejší, ale prosím vás, dávejte si pozor na to, co filtrujete za velikost. My jsme 34, 36, 38, obě dvě a můžeme mít 3 velikosti. Takže odfiltrujte si a zkuste si třeba tam najít svůj oblíbený kousek, který doplní vaši rodinku nebo něco z nových artiklů, nějaký nový kousek. Nebo se přijďte k nám podívat a my vám z těch slav vybereme. Prostě to, co si myslíme, že je třeba pro vás, to, co cítíme, že by se vám mohlo líbit. Prostě pomůžeme vám se zorientovat v těch slevách. Rozhodně se nebojte, že tady jako budete trávit týden tím, že nebudete vědět, co si vybrat. Tak my jsme tady pro vás i v tom období těch slev. Ale vidíte, že novinek tady pořád přijíždí, stále dál a dál nějaké novinky. Už nám to brzdí, už samozřejmě výhledově máme ten podzim v tom obchodě už za rohem. A s tím se s vámi rozloučím. Na www.lagabriela.cz najdete tyhle krásné kousky plus samozřejmě všechny ty slevičky v kategorii slev. No a nás vlastně uvidíte hned zítra, spolu je pátek, takže zítra jsme spolu na prodejně, tak se na vás moc těšíme. Děkujeme za objednávky. Děkuji. A že jste tak skvělé.